Ahoj, vítejte u dalšího videa o portugalštině. Dnes se podrobněji podíváme na brazilskou výraz nossa, kterou Braziliens používají v různých situacích. Připravili jsme pro vás nové příklady a tipy, takže zůstaňte s námi. Nezapomeňte dát like a přihlásit se k odběru. Nossa je brazilský mezivykřičník, který vyjadřuje překvapení, nadšení, úleva nebo frustraci. Je to podobné našemu no to ale, nebo ach, ale je kratší a velmi expresivní. Dnes vám ukážeme, jak ho Braziliens používají v různých denních situacích. Nossa zde vyjadřuje radost a překvapení, když někdo slyší dobré zprávy. Je to jako naše, to je úžasné, nebo no to je něco. Nossa, você passou no exame? Que legal! Tady, nossa, ukazuje překvapení a trochu zklamání, když něco není, jak se čekalo. Nossa, que fila enorme! V tomto případě vyjadřuje úlevu po stresové situaci, například po zkoušce nebo po čekání. Nossa, finalmente acabou. Que alívio! Jak to procvičit? Sledujte brazilské filmy, seriály nebo poslouchejte hovory a všímejte si, kdy nossa používají. Zkuste ho použít sami. Pokud se mýlíte, nic se nestane. Braziliens budou rádi, že se snažíte. Napište do komentářů, jak byste nossa použili vy v nějaké situaci. Doufám, že teď rozumíte, jak funguje nossa. Je to malé slovo s velkou emocí. Pokud chcete více tipů o portugalštině, přihlaste se k odběru a zapněte zvonění. Até o próximo vídeo.